Čau, vítejte u našeho nového videa. Dneska jsme si slíbili, že se podíváme na auto, tak se na něj pojďte podívat. Tak jak už z minulého videa víte, my jsme si pro náš projekt vybrali Ford Puma. Ford Puma je malý sportovně střížený kupé, postavený na základech tehdejšího Fordu Fiesta. Proti té Fiestě to auto má tvrdší podvozek, kratší řazení a ostřejší řízení. Puma se vyráběla od roku 1997 do roku 2001 a jste si ji mohli koupit se 3 motory. Základní byla 1.4 66 kW, což byl takový městský bojovník, 1.6 za 74 kW, a ta nejsilnější 1.7 s variabilním časováním, ta má 92 kW. Zajímavostí u tohoto motoru je spolupráce Fordu a Yamahy, kdy to probíhalo tak, že Ford vyrobil motor odletěl do Japonska do Yamahy, která ho upravila, poslala zpátky do Fordu a Ford ho teprve montoval do auta. Fordu šlo tenkrát o to postavit nějaký zábavný auto pro mladý lidi, což se podle nás výborně povedlo. Kdybyste nám snad nechtěli věřit, třeba budete věřit Jeremymu Clarksonovi, který tohle auto vyhlásil jako Top Gear auto roku 1997. Tohle auto má necelou tunu a 92 kW, což stačí na stovku kolem 9 vteřin. Tím sice dneska už nikoho neokouzlíte, ale tohle auto nikdy nebylo o číslech, tohle auto je prostě o zábavě. A zábavy si za těchto pár korun, co to auto stojí, užijete opravdu spoustu. Tak teď se pojďme podívat do motorové části. Takhle ne, poprosím kruto přísnou hudbu a zpomalený záběr. To by stačilo, i když nějaký malý aplaus bych si určitě zasloužil. Měnili jsme motorový olej, dolívali servo, měnili jsme taky brzdovou kapalinu a došlo k výměně i svíček a palivového filtru. Tak, co jsme v motorové části přidali? Je to tahle super červená závodní rozpěra, která byla potřeba zde ohnout, a to místo jsme také zakalili pro větší pevnost. Odstranili jsme ventil topení, který praská, to si prostě nemůžeme při závodě dovolit. První, čeho si všimnete při vstupu do auta, je chybějící tapec na závodní madlo. Z pohledu řidiče se to ale zas tak moc nezměnilo. Zaregistrujete to až ve chvíli, kdy si chcete pustit rádio, které jsme vytáhli kvůli váze. Klimatizace si taky něco váží, ale nechali jsme ji tam, protože jsme prostě holky a nechceme, aby nám v létě bylo horko. Našemu odlehčení neuzekly ani koberečky. Na druhou stranu nemusíme řešit, že nám je zase někdo pošlapal. Už i základní sedačky umí pěkně držet zatáčka. Za příplatek jste ale mohli mít kožené Recaro sedačky, které jsou krásné a mají ještě výraznější boční vedení. Na druhou stranu v tomhle počasí pěkně studí a kloužou. Z auta jsme se snažili vytáhnout veškerou nepotřebnou váhu, tudíž ani vzadu po našem zásahu toho moc nezbylo. Původní koncepce vozu je 2+2, ale na zadní sedačky si stejně nesednete, pokud máte víc než 1,50 m. Takže ve výsledku je z toho velmi praktický kombík. A pokud už fakt někoho potřebujete svést, má se tady aspoň za co chytnout, nebo za to můžete pověsit tašky z nákupu. Navíc rozpěra skvěle zvyšuje stabilnost auta v zatáčkách. Po zakoupení vozu jsme se s klukama shodli, že vzhled auta není vůbec závodní.
úpravy začaly lakováním tažného oka, přední a zadní rozpěry na závodní červenou. Kosmetický detail si také zasloužil přední nárazník. Design přední kapoty byl čistě naší inspirací, kdy malířskou páskou jsme různě polepili kapotu a černě zastříkali. Potom už zbývalo jen malé zpestření ve formě červených reflexních nálepek. Strany vozu jsou určeny pro sponzory. Černou barvu jsme také využili na střechu auta. Zadní límec přes kufr byl tvořen stejnou technikou jako kapota, ovšem bez reflexních samolepek. Všechna rádoby lakírnická práce byla prováděna sprejem. Tak, a jdem se podívat, jak to auto jezdí. Kdybyste si do Pumy sedli se zavázanýma očima, budete si myslet, že sedíte v obyčejné Fiestě. Že to tak není, prozrazuji jen pár detailů. Pravou osobnost Pumy začnete poznat hned, jak auto nastartujete. Motor má decentní hrumlavý zvuk už od volnoběhu, jakmile se ve 3,5 tisících přepne časování, auto začne na okolí řvát jako pravá Puma a letí k omezovači. Ten je tady těsně pod 7 tisíci. V naší konkrétní Pumě bez hlukové izolace je vše ještě o pořádný kus intenzivnější a dává nám najevo, že je to pravý závodák. Pokud ji budete držet v nízkých otáčkách, odmění se pro změnu spotřebou. Ta umí být i kolem 6 litrů. Pokud si Pumu chcete užít, počítejte spíš 10. Pokud by snad člověk byl hluchý a neslyšel ten parádní zvuk, všimne si jistě převodovky. Kromě toho, že má hliníkovou hlavici řadící páky ve stylu Fordu GT, je opravdu výborná a rozhodně vybočuje nejenom v rámci této cenové kategorie, ale i běžných aut. Má krátké dráhy a perfektní mechanický chod. Převodovka je klasický 5 má hodně krátké dráhy, což je dobré, protože máte vždycky síly dost. Na druhou stranu, na to, abyste jeli 100, potřebujete zařadit 3, to ten čas trošku zrychluje, auto na 2 jede asi jenom 96. Pocitově je auto tedy o kus rychlejší, než říkají tabulky. Je to, jak jsem říkal, tady je to o radosti, ne o číslech. Při 130 auto točí zhruba 3,5 otáček, což zase nepřispívá úplně k pohodlí při cestování a auto je dost hlučný. Co se týče podvozku, ani ten tady zábavu nekazí. Je příjemně tuhý, auto je lehonké, kola má v rohlích a řízení je přesné a rychlé. Původní Fiesty má sice auto tuhou zadní nápravu, to ale vůbec nevadí. Je to horší s komfortem, zábava zůstala příkladná. Auto dělá přesně, co po něm chcete a nechá se řídit i plynem. Pokud řidič ví, co dělá, dá se s ním užít i přetáčivá zábava, nedotáčivá je Puma jenom při opravdu špatném řízení. Abych auto jen nechválil, musím zmínit brzdy. Ty jsou totiž především u kusu před faceliftem naprosto tragické a kombinace malých bubnů a kotoučů s průměrem 240 mm opravdu nestačí a brzdy rychle badnou. Kusy po faceliftu jsou na tom o něco líp, mají jak větší bubny, tak kotouče o průměru 258 mm. Tento problém má však řešení. Pokud chcete použít originální 15, doporučujeme nasadit brzdiče z Fiesty ST150,
Tam dostanete kotouče o průměru 280 mm a destičky s dvakrát takovou plochou proti sériovým. Jenom si dejte pozor, budete potřebovat 4 mm podložku pod kolo, aby vám nedřel brzdič. Alternativou, pokud už minimálně 16-palcová kola máte, jsou brzdy z Focusu ST170. Tady už dostanete 300 mm kotouče a tahle jednoduchá a poměrně levná úprava Pumy potom posune chování na úplně jiný level, než mají ty sériové brzdy. To jsou ohromný borci. Je to na čisto závodní. Tak jo, tak jsme na konci našeho videa. Komentujte, lajkujte a budeme se těšit příště. Ahoj, teď se budu projet já. A právě přijíždí vlak. Takže si uděláme prostřih a tu jednu větu řeknu třeba 8000krát. Studí a taky pěkně klouč poslední. A to bych tam nechal třeba. Chcete mít nejvíc 1,50 m. Jo, teď nevím, co mám říct. To rychlý. Jo, už vím. Tak pokračuj. Poprosím brutálně nebo krutopřísnou hudbu. Ne! Už je... Ne, chybí mě tam něco. Chybí mě tam palivový filtr. A je to. To stačí, už to nech. Jo, Jo. a to no. A co nepotřebujeme, jsme Ale vytáhli? vlezu se sem. Jo, mám 2 metry, vlastně kufr je veliký, vlezu se do kufru. Ale všechno jsme Ale my vytáhli, jsme je třeba čas po vytáhnout každém dvojky. videu mohli dělat 3 videa nepovedených záběrů. A nebo bychom mohli mít kanál jenom nepovedených záběrů. Vlastně by žádný povedený. Můžeme ho pojmenovat Jak nebýt youtuber.